těžký vám teď říct, jaké je naše zaměření. Já znaju, što ty gavaríš. Co ty o nás vlastně všechno víš? Já vím. Sociální právo znaj. Tak pojď. A ukáž, co v tobě je. To jsme my. A nikdy, nikdy nesmíš brát. Pomoc poskytneme vám, tak pojďte sem, my vám pomůžem, péči podporu poskytneme vám. Trestní právo, trestní právo znaj, trestní právo znaj. To známe, já to znám, a já taky, nepojdem, respektive všechny znám. A to neznám, a já znám maturanty. A Martin, a Budi, aj Kuba, aj Klára, Lucina, Barbiska, aj Máca, Martina, Tereza, a Maja, a Lucka, a Limi, aj Nikol, a Pepo, aj Hanka, aj Wendy, aj Zepky, a Lenka, a Baju, i Vašek, jsou tu teď mezi vámi. A kdo? Maturanti! Tak teď! Ruce nahoru, hej! Tak pojďte ven, my vám pomůžem, péči pomoc poskytneme vám. Tak pojďte sem, my vám pomůžem, péči podporu poskytneme vám. Čím ty?